Takže čau, čau lidi, já vás vítám dalšího videa. Dneska je to další video z mapy od fanoušku, takže jdeme na to. Tak jo, takže jdeme na to. Tady nějaký monument. Jo, jasný. Modrá vlna, zelená vlna, žlutá vlna a bonus. OK. Takže kvíz, bludiště a parkour tady bude. A bonus. Dobře, to beru. Ahoj Jirko, jsem moc ráda, že jsem ti mohla vytvořit mapu. A já za ní hrozně moc děkuju. Takže doufám, že se ti bude mapa líbit, pravidla. Za prvý peaceful, tak to nevím, jestli mám. Dobrý, mám. Game mod 0, to mám. Nečítuj. Plň pravidla, OK. A nenič bloky, dobře. Mapu vytvořila Laila.cz, takže jí hrozně moc děkuju, bude to v popisku videa, tvůj kanál. Mapa je otestovaná, no tak to je super. A já se hrozně moc těším na ten bonus, takže se tam takhle nakouknu. A nic tam nevidím, takže to je jedno. Čím začneme, tak co je tady první? Parkour. Parkour, nemám rád, ale jdeme. Docela pěkný design to má ta mapa. This spawn point. OK. Tak, já jsem si dal i time set day. A tamhle je nějaká voda. To nevím, co je. A doufám, že ta voda nebude něco těžkého. This is spawn point. OK. Tak, dobrý. Tak. Ježiš. Já jsem to ještě vyplaval, to jak jsem udělal, hustě. Jo, hele, takhle to jde, dobrý. Dobrý, tak to bylo docela easy. This is spawn point. Už zase? OK, no. Tak, dobrý, mám spawn point. Nice. Tady to nevím přesně, jak se dělá. To musím ze shiftem takhle a skočit. Že by... Jo, takhle to jde. Počkej. Tak, jo, dobrý. Zatím to jde, hele, zatím je to dobrý. Tak, super. Super. Už tam jsem? No, skoro. Aspoň skoro. Hello darkness, my old friend. Já jsem spadl o trochu níž. A to nevadí. Tak, dobrý. Tak. Podle mě už tam skoro jsem, co? Jo, už tam skoro jsem. No tak, proč to nechce, dobrý? Jo, jsem tady! Oh my god, dal jsem to. This is spawn point. Už zase? OK, no. To by mohlo jít, tohle. Aha, tak nemohlo teda, no. Zase nemohlo? Ha, tam byly nějaký věci, viděli jste to? Tam byly nějaký věci. Hop, furt tam jsou, to je jedno. Ne, mně to prostě nejde tohle. Proč sem sakra dává teploty? Jasně. Tak. Tak, super. Zatím to jde, hele, trochu. Aspoň ne, já jsem to zase zakřik. Vždycky, když řeknu, že to jde, tak to vždycky nepůjde. No tak, prosím. Jo, já jsem to dal, hustě, super. Skvělá práce, díky. Díky moc. Tak, tamhle nějaká truhla, tam asi... Vem si vlnu a jdi dolů. Jo, tak máme první vlnu. Takže to je super. Uj, divo, to, co to bylo za jump, sakra? To čo bylo? Až dojdeš dolů, dej si spawn point, aby se nespawnul u parkouru. No, to je pravda. Takže já se tady dám teda spawn point. Tyjo, já už jsem si dal tolik spawn pointů. To je jedno. Tak, modrá vlna, super. Zelená vlna, bludiště. Tak kde je bludiště? Tady je bludiště. Ježiš, listnatý bludiště. Hej, víte, co by se dalo udělat? Já kdybych si dal grafiku trochu navíc, tak ono, že ty listy jsou pak průhledný. A já nebudu podvádět. A tady je to zbořený. Tam asi nic není.
Tady asi taky nic. Ne, tady nic není. A třeba něco bude, nevím kde. Třeba tady. Aha, tak ne. Tady by to mohlo být, co? A podle mě to bude tady tím směrem někde. Aha, tak ne, no. Vždycky, když řeknu, že už to skoro mám, tak vždycky akorát tam je slepá chodba. Tyfo, tak já mám jít, sakra. Jo, tudy jsem sem přišel, no, tak to je super teda. Musím, ne. Podle mě tudy bude cesta, ale asi... No, tak asi taky ne. O, já jsem to našel úplně náhodně teďka. Máme zelenou vlnu. Vem si vlnu a jdi nahoru. OK. Hej, tady ta mapa zatím vypadá docela hodně dobře. Nebo aspoň se mi líbí ten design. Dolů, jasný. Zelená vlna, jo. Hej, už máme skoro bonus. Žlutá vlna, kvíz. O, kvíz, jdeme na to. Kvízy mě vždycky baví. Kolik mi je? Podle mě to neříkala. Dobrý. Jo, správně, neříkala to. Jak se jmenuji na MCPE? Kajla CZ, Lajla CZ. Ježiš, tak to teďka si myslím, že... Lajla CZ, myslím. Správně, jo. Jiný otázky mě nenapadly. Vem si vlnu a klíč k bonusu a jdi nahoru. OK. Zatím to je docela super mapa, takže... Fakt díky za tuhle mapu. Tudy, dobře. A tam je nějaká hnědá ovce. Nevím, jestli jste ji viděli, ale já jo. Jo, a máme vlastně klíč k bonusu, takže to je docela super. Tak, super, máme vyplněný monument a teďka můžeme jít sem. O, bonus, super. Tak. Takže tohle je konec mapy, doufám, že se ti líbila a že jsi si ji aspoň trochu užil. Jo, hele, užil jsem si ji hodně, protože mě fakt hodně bavila. Byla dobře propracovaná, bylo dobrý to s tím monumentem, to mě bavilo, že jsem musel plnit úkoly, abych vyplnil monument, to je fakt, to mě baví. V Česce máš dia, který má ohodnoť tuto mapu. Potom si dej game mod 1 a prolet si mapu. Dobře. Tak já ti teďka ohodnotím mapu. Mně se ta mapa fakt jako hodně líbila, já bych ti dal 8 z 8, protože byla fakt dobrá. Propracovaná. Ne, já se nedostanu zpátky, ne. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, určitě dejte like, odběr nebo video sdílejte a já se s vámi loučím a čus.